Vítáme vás ze studia internetové televize Orlová u dalšího vydání Orlovských minut. Dneska vás čeká host měsíce, a to ředitelka Domů dětí a mládeže. Na začátek však ještě rychlé zprávy. Zastupitelé města Orlová se 15. února sešli ve velkém sále Městského domu kultury na svém v pořadí 16. řádném zasedání, aby projednali celkem 26 bodů programu. Mezi nimi byly například návrhy na poskytnutí návratných finančních výpomocí na výměnu kotlů na pevná paliva, převody nemovitostí, prodeje pozemků, úpravy rozpočtu na rok 2021, individuální neinvestiční dotace pro sociální oblast, průběh revitalizace a humanizace centra města a další. Volba přísedícího okresního soudu v Karviné pro funkční období let 2021-2025, je to bod 225, opět uvádím já. Tak si dovolím říct, že na žádost soudu víceméně máme dodat přísedící. Tady máte návrh těch přísedících k soudu. Když bych to řekl jednoduše, někdo to dělat musí, ale nechci to tak říct. Prostě jsem rád za to, že ti lidi se najdou a že to budou dělat. Návrhová komise předkládá návrh na usnesení k tomuto bodu ve znění původního návrhu bez změn. Poprosím o hlasování. Veškeré materiály k jednotlivým schůzím zastupitelstva jsou volně dostupné na webových stránkách města. Zasedání je veřejné, tudíž jej mohou navštívit a v celém průběhu sledovat i občané. Videozáznamy z jednotlivých zastupitelstev jsou následně také k dispozici ke zhlédnutí na sociálních sítích a webových stránkách města Orlová. Další řádné zasedání zastupitelstva města Orlová se bude konat 26. dubna od 9 hodin ve velkém sále Městského domu kultury. Orlovští hasiči pravidelně kontrolují svou techniku a naše kamera byla u kontroly funkčnosti automobilové plošiny Bumar. Tato plošina se svou záchrannou výškou 30 metrů slouží pro jednotku, v jejímž hasebním obvodu se vyskytují panelové výškové budovy a je tak nezbytným pomocníkem. Servis, revize a funkční zkoušky veškeré využívané techniky provádějí hasiči pravidelně. Krasobruslařský klub Orlová oslavil v pondělí 15. února 25. výročí svého založení. Kraso Orlová má ve svých řadách mnoho talentovaných dětí, které naše město příkladně reprezentují po celé republice i za jejími hranicemi. S ohledem na události v loňském a letošním roce spojené s koronavirovou pandemií přejeme Krasu, ať se jeho bruslaři vrátí co nejdříve na led a mohou trénovat i závodit bez omezení a získávat tak další ocenění a místa nastupních vítězů. Pokud rádi nakupujete online, máme pro vás dobrou zprávu. Město Orlová zvažuje pořízení samoobslužného výdejního místa zásilkovny, takzvaný Z-box, který bude sloužit k vyzvedávání zboží zakoupeného přes e-shopy. Z-box nabízí výhody, jako je non-stop ekologický provoz nebo rychlý výdej zásilek bez front a čekání. Cena doručení zásilky je stejná jako v kamenných výdejních místech. Hlasovat, zda byste tento Z-box ve městě uvítali, můžete na Facebooku a webových stránkách města Orlová. Hostem měsíce je a pozvání do studia přijala magistra Jana Šertlerová, dlouhodobá zastupitelka a taky ředitelka Domu dětí a mládeže Orlová. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den. Zkuste mi na začátek říct, jak vy jako občan, zastupitel, ředitelka Domu dětí a mládeže vnímáte Orlovou? Tak já jsem především Orlovačka od narození, takže Orlovou vnímám jako krásné zelené město se spoustou rekonstruovaných, modernizovaných škol, školek a taky máme ve městě spoustu zařízení, organizací, spolků pracujících s dětma v různých oblastech a to je pro mě velmi důležité. Vy jste v čele Domu dětí a mládeže Orlová už 30 let. Paní ředitelko, jak vy po těch 30 letech v čele Domu dětí a mládeže Orlová vnímáte posun právě této instituce? Jak vnímáte děti jako pedagog? Mají zájem o to volnočasové vzdělávání? Mají zájem o kroužky? Chtějí je navštěvovat? Takže
Co k tomu říct? Vyvíjí se celá společnost, že? Vyvíjí se technologie, mění se zájmy dětí. A od toho tam jsme my, abychom tady toto reflektovali a snažili se s dětmi pracovat s novými nabídkama, s novýma věcma. Ale já bych začala možná právě před těmi 30 lety. Jsme dostali Dům dětí krásný, například bylo tam skvělé oddělení techniky, kde bylo spoustu dílen, automodáří, technické dílny, byly tam ateliéry, foto a tak dále, samozřejmě počítače. No ale postupem času došlo k tomu, že děti o technické aktivity zájem neměly. Teď se dostáváme do období, kdy opět technika jde do popředí a i my se tomu začínáme věnovat, ale to pak ještě později. Dalším takovým bodem prostě při otevření domu dětí vlastně nebyla vůbec funkční přírodověda, kdy pouze na papíře jsme měli nějaký koutek živé přírody a postupem let vedoucí samozřejmě za pomocí grantů projektů a různých dotačních titulů přírodovědu stáje, buduje, modernizuje, vytváří podmínky pro život prostě našich zvířátek, pro kvalitní život našich zvířátek a v téhle chvíli se musíme pochlubit, že říkám všem, že máme takové malé zoo uprostřed města, protože už tam je snad více jak 100 druhů zvířat. Taky velká změna v průběhu let byla v oblasti tance, protože jsme zjistili, že o taneční aktivity je v Orlové velký zájem a vznikly taneční kluby. Kdysi to byl taneční klub Kmit, Static Up a v současné době u nás pracují taneční kluby Joy, Tubíčko a třeba i nově Majoretkový sport se tam rozvíjí v tanečním klubu Tempo. Co ještě nového? Dostali jsme, jako řekla bych, do vínku odloučené pracoviště Spirála, kde pracují pedagogové, řekla bych, s neorganizovanou mládeží, s mládeží, které nemají zájem o nějaké konkrétní pravidelné odborné aktivity. Máme tam skvělý mateřský klub nebo mateřské centrum Bejbáček, které jako jediné v Orlové vyvíjí tuhle činnost. V létě využíváme zahradu, která je modernizována. Máme tam jako jediné beach volejbalové hřiště. No a tak bych mohla pokračovat. Takže opravdu ten vývoj byl. Pokud se jedná o vývoj vlastně v kroužcích, takže to jsem už nějak nastínila. Já jsem odchovanec Domu dětí a mládeže, když jsem tam začínal ještě v divadelním kroužku, takže sleduju tu historii a průběh. Jak loňský rok ovlivnil fungování Domu dětí a mládeže? Mluvím o pandemii covidu. Přineslo to třeba něco dobrého, protože spousta subjektů, kterým to přineslo nějaké novinky, poučení a třeba vývoj do budoucnosti? Tak ano, samozřejmě jak všechny ostatní, tak i nás ovlivnil covid. Nejdříve jsme to brali, nebo stále to bereme, jako řekla bych i v tom negativním slova smyslu, že naše činnost zájmových kroužků byla uzavřena. Samozřejmě nemáme spoustu akcí, ať už to bylo, chtěli jsme loni slavit právě 30 let Domu dětí. Podařili se na malé loni udělat letní tábory, takže věříme, že i letos tady alespoň toto bude možné. No takže to bych tak nějak řekla, že máme spoustu negativních postřehů, no ale samozřejmě, jak se ptáte, i na to pozitivní. Takže pozitivního především nám to přineslo asi to, že vlastně naši pedagogové se snažili navázat novou komunikaci s dětmi, spolupráci s rodiči, protože ano, bez dětí nechceme být a taky nechceme je ztratit a považovali jsme to, že bychom měli těm dětem zpříjemňovat tyhle dny, které jsou úplně velmi těžké bez nějaké sociální komunikace. Takže pedagogové vymýšleli, já nevím, možnost online vyučování, různé výukové programy, výuková videa, testy, návody, prostě, které buď přímo rozesílali svým dětem v kroužcích, nebo je umisťovali na facebookové stránky, taky dělali soutěže, prostě, které i odměňovali, i jezdili do rodin a předávali drobné odměny, které třeba i získávali zase od rodičů. Takže to si myslím, že bylo velmi pozitivní, že jsme zjistili, že můžeme s dětma komunikovat a s rodiči i bohužel takovou jiným způsobem, než opravdu tou prezenční výukou. No a taky si myslím, že já teda to pociťuju jako kladné i v tom, že jsme se nějak takhle zotelili, zpřátelili více v kolektivu. Prostě mám dojem, že se více chápeme
a že jsme se taky naučili prostě určité pokoje, která nám kdysi chyběla. Kdo z nás by si kdy v minulosti představil, že by se dala vyučovat hra na kytaru online přes webkameru, že ano? Ano, například, ano, to je například. Vy jste zmínila i letní tábory, na kterých spolupracujete s místním akčním plánem a taky s městem Orlová. Prozraďte nám, kde rodiče a případní zájemci najdou celou tu nabídku letních táborů na tento rok. Takže chystáme tábory jako každým rokem. Opět je to trošku omezenější. V Orlovských novinách se dočtou občané podstatně víc teda o těch táborech. Máme 4 výjezdové tábory a 11 příměstských táborů, samozřejmě 3 miniškoličky v mateřském centru a kde se dočtou. Takže samozřejmě jsme se snažili dát nabídkové letáky na naše stránky, ať už www.ddmorlova.cz nebo na Facebook, taky město Orlová nám tady tyhle informace velmi kvalitně sdílí. Taky jsme se snažili propagovat naše tábory v Orlovských novinách a v dalším tisku regionálním, no na nástěnkách, tak nějak prostě vždycky tak nějak klasicky, tak jak to bylo. A teďka i pro rodiče prostě jsme umožnili vstup do domu dětí od pondělí do pátku od 8 do 16 hodin, kde individuálním způsobem se doví o tom, co by mohli děti v létě zažít, mohou si vybrat tábor, vzít přihlášku a získat další informace. Já vím, že Dům dětí a mládeže v letošním roce čeká nemalá rekonstrukce. Co bude obnášet? Tak ano, 30 let. Budova více jak 30 let už v dnešní době, tak jsme rádi, že došlo nebo dojde i na rekonstrukci našeho objektu. Tak v minulosti pravidelná údržba byla výborná od města. Měli jsme třeba, nebo máme zrekonstruované sociální zařízení. V minulých letech byla i velká rekonstrukce elektrozařízení, vzduchotechniky. A v tomhle roce nás vlastně čeká to nejtěžší. A to je celková vitalizace objektu, výměna oken, střech, zateplení a tak dále. To znamená kompletní přeměna domu děti, tak, aby mohl sloužit dále minimálně 30 let dětem. Čas nám běží. Já jenom prozradím, že s vámi vyšel rozhovor i v Orlovských novinách, takže občané budou mít šanci si jej přečíst buď to v tištěné verzi, a nebo taky online na stránkách města Orlová. V tom závěru, rád bych si s vámi povídal déle, ale toho času moc nemáme. Co byste si přála pro Dům dětí a mládeže minimálně třeba pro těch dalších 30 let? Určitě bych si přála, aby jsme měli kvalitní pedagogy. Pedagogy, kteří dokážou přitáhnout děti, aby děti k nám chodili s radostí, prostě, abychom jich měli stále dostatek, tak jako máme teď. A jestli bych mohla ještě říct své nějaké soukromopracovní přání, tak bych si přála ještě zrekonstruovat naši turistickou základnu v Krásné, která je využívána velmi nejenom dětma Orlové, je modernizována uvnitř, zahrada a podobně, ale chybí ta základní zase rekonstrukce objektu, který je starší více jak 100 let. I já Krásnou znám, jezdíval jsem tady na tábory, takže budu držet palce, aby se případně podařilo sehnat i sponzory, kteří by zajistili, aby ta rekonstrukce proběhla, protože si myslím, že to volnočasové vzdělávání dětí a využití volného času je důležité. Paní ředitelko, děkuji, že jste přijala pozvání do dnešního vydání Orlovských minut. Já taky moc děkuji za pozvání. Orlovskému domu dětí a mládeže přeju jenom úspěch, ať to všechno skvěta a máte dostatek dětí. A vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět příště, třeba s dalším hostem. Na viděnou.